Čuzdením. Vítejte u nového něco jakoby unboxingu. Budu to dávat vlastně jak na IGTV, tak i na YouTube. A spočívá to v tom, že je to prostě herní stůl, ať je na noťas, nebo na bednu, neboli na stolní počítač. Tohoto si vůbec nevšimejte. Ano, točí se to u zdi, ano, točí se to u mě doma v pokojíku, ano, že? No a na to, že je tu dneska se mnou kamoš, pan Laďa, ne Láďa, ale Laďa, já mu budu říkat tuning, protože ty vole, takové tuningy, co on vyrábí, to je úplně bomba, ano, bomba. No a, to říká právě, že je staráno. Spí. Co jako, na nic. Jo, a kouřím takovou tu žhavící cigaretu doma. Ano, protože můžu, protože chci a protože to voní. Dál to nebudeme obkecávat, dokouřím to a vrhneme se teda na rozbalovačku, na unboxing, na roztráčku, na... Jdeme. A budu to vlastně rozbalovat, rozdělávat, rozřezávat, rozkuchávat tady touto mačetou. Je to mačeta, ty vole, jak Johnny Raketa mačeta. Už měláš. To se rýmovalo. No a tak. Takže tady tímto nožíkem alias skalpelkem to budu rozdělávat, takže jdem na to. Určitě vidíte ty moje kvalitní dřevěno polystyrenové dveře, ano, mám polysták na skle, protože když prostě dřív chodíval třeba kamoš nebo mamka prostě večer na záchod, kdy já už jsem spával, spíš jsem usínal, tak jsem to světlo viděl a mě to prostě budilo. Takže toho si vůbec nevšimejte, bordelu na zemi těch Fleku a tady toho si vůbec nevšimejte, je to prostě lino. Vylila se káva a teda, takže to vůbec neřešte, proto jsou tam taky ty fleky, zrovna je tam můžeš hodit. Stačí i spouzdání, to tam nevidět. No a já to jdu rozkuchávat, takže zrovna jdeme na to. Takže moje Johnny Raketa mačeta. Sedni s ním. Nebo ti udělám ty vole. Až tady mám musíš. Já nemáš. Ježišmarja, jak to kuchám. Já to řešu úplně křivě, ale. No, zas. A to tady nemáš. Budu mít. Zas, já řežu, vole, jenom ten papír. Dej tu kuchnu teda. Tady mám. Já upiču. Piču, až trochu mi bolí nohy. Tebe bolí nohy? Než to pokučí. Já fakt neumím tyho ani řezat, ale. Prostě já to řežu úplně nějak mimo. Prapodivně. To bude tím, že pacholíček už dlouho nic nerozdělávám. Když se soustředí na to nejlepší. Co to máš? Tak, teď se to víceméně rozdělá. Podej mi tu kudlu. Já si kuknu akorát. Když tady toto a to pak... Tak se to pak jenom... A vím, nezapomeň se kuchnout. Je. Yeah.
jedna strana je. To se šoupne víc semeně. Ty vole. Polík tak tam zatím nechám. No. To pak budu mít na zateplení baráku. Jo. Už jenom dát to době. Teď bude problém. Ježišmarja, ne, hlavně ne ve videu. No jasně. Nějaká vlnka hodně. Zas. Máš točit, ne na záda. Já ho točím. Ale na záda ty ho točila. Tak, nechá se to tak a teď se přesuneme na vydávání věci. Ty trávo, mě se motá hlava z toho, takže se to stop ukončí a zase za chvilku. Dobrý. No, takže už to jenom ty šlopky všechny dotáhnu. A měla i to být všechno kompletní. Tak. Je tu sice teďka o tom trošku bordel. Já si to převezmu. Když tak sorry, že natáčím šrop. No a vlastně ten karbon tam jde vidět, což je dobré. Jo, a ty šmouhy potom nic jako. To si pak nějak odrhnu, ale prostě krásná karbonová folie, no. Aha, prosím tě, obarátko. To zase obalím, jo. Tak, vteřinku lidi. Vlastně to tam jde vidět o něco líp, jo. Prostě krásná karbonová folie. No, teď si tam dám už akorát vlastně vlčky, tak. Nočas, dráty, domácí kino a bude to zabiják. Takže se uvidíme za chvilku a tak. Tenko lidi, je to kompletní, vypadá to teda nějak takhle. Už tam mám napojené i domácí kino. Jo, dráty mám sice pod tím, ale to je úplně funk, ale prostě za mě je to celkem libovka. Takže teda asi nějak tak. To, že mám třeba zrovna tady tuto zaprášenou jak hovado, to si pak nějak utřu. Teď je to tak akorát nějak nespída. Zbytek si převezme. Furt něco, když máš, když jsi kameramanka a oportunně je něco, že ty tě. Bože. Lidi, to je tak, když někoho pověříte a někdo má... To je možná moje krabička, víš? Tak si máš svoju krabičku dávat k sobě. Já jsem měla tam u svojího. Já jsem si ji ubral s tama. No, no tak klasicky něco zapomínat, no. No, nic. Takže dáme. No a chvilku tu pobudeme a hotovo. Takže pokud se ti video líbilo, určitě tam švihni like, určitě tam švihni follow, zvoneček a teda. No a ještě teda na rychlovku ukážu, co tam teda mám, nemám. Takže. To já ne, na sluchátka. Sorry, za bordel. Ten mediapu je tam úplně top, že? Potom tu mám special na energiťák. A prostě top.
Takže to asi teda konec videa, jinak doma cikro mám značky Genius. No a teďka se akorát když tak natočí nějaké videjko ještě s nějakýma koušičkama tak na IG a to by bylo pak asi všechno. Stůl jinak stál 2K, za mě je to top, na výšku kolem je to taky v pohodě. Jo, jinak tato židlička je fakt úplně improvizovaná, protože svoji mám ve sklepě. Takže tak. No a pro další videa víš, co máš udělat. Takže to je všechno. A jak budu bývat doma zase, tak určitě počítejte s tím, že streamy budou s tady. Tak jo, mějte se a čus.